Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod Key4U.cz, ty nejlepší ceny na celém internetu. Takže zdravím vás, lidičky, Red Orchestra, od orchestry, asi tak hrdinové ze Stalingradu. Takže abych tak nějak začal za mikrofonem jezdit z 12, děkuji vám, že už vás je 100, bylo vás 101, ale také jde život, také jde čas. A chystám takový mini speciálek, až budu mít záznam, tak to začnu upravovat. Je to z práce, takže se zasmějete a vezmete si i ponaučení, co se má dělat a co se nemá dělat. Ale teď hlavně k tomu, proč jsem netočil, proč Rayman byl až po 6 dnech. Protože je to tam trošku možná blbě napsaný. Ten poskytovatel internetu, ten soused, který mě poskytoval internet, něco se mu stalo, asi mu ruplo v mozku nebo co, tak mě odpojil, měl jsem internet zaplacený až do konce měsíce, ale teď už je to v pořádku a do určitý doby, než budu mít moc svůj vlastní, tak jsem se napíchnul na souseda jinýho tady a je to o dost lepší. Ještě musím posichrovat, prodloužit vedení, abych měl větší signál. Jinak upload je o něco lepší. Takže se vrhnem na Red Orchestru 2, hrdinové ze Stalingradu. Ještě než se na to vrhnem, tak vám ukážu zhruba, jak to mám nastavený. Audio. Dáme to takhle, to by mělo snad stačit. No. Snad to bude dobrý. Konfigurace mikrofonu. Zatím hraju singláč, jinak mám i beta verzi, mám i multiplayer, ale to zatím nemám prostě stažený, takže berte to jako oťukávání Red Orchestry 2. Pokud budete chtít z tohohle let's play, tak klidně udělám. Ale co jsem si tak četl v časopise a tak nějak zjistil, takže vám tam nabíhá jak stádo ovcí. Což nevím, no. Na rozdíl od toho mulťáku prej je tohle nuda. Takže samotný singláč, u něj vydržíte tak možná hodinu. Pak už se dostaví stereotyp. Ale v mulťáku tam je to o dost inčí. Tam už vás to otestuje. Stačí jenom trošku někde vystrčit hlavu. A sniper vás třeba sejme na dálku. In June 1941, Operation Barbarossa, the Fatherland's audacious preemptive strike against the Bolshevik menace, won us countless victories and took our forces to the very gates of Moscow itself. Jinak ještě musím uploadnout toho kotelníka, kotelníček je helníček, ten ty fejly. The High Command decreed Moscow unworthy of German blood being spilt in its name. Instead, it sends a 6-armed nebude takový problém. The city of Stalingrad. Its capture will sever the Soviets' vital trade route to the Caspian Sea and allow us access to the oil-rich city of Baku. Our inevitable successes shall deliver a devastating blow to the already crumbling Russian war machine. The men have entered the city and are poised to launch a series of attacks designed to wipe out the remainder of the Soviet 62nd Army. Resistance has been sporadic. No doubt the enemy is digging in. Trošku do toho budu pít, takže možná uslyšíte flašku nebo něco takového. We will methodically locate each enemy strong point, isolate it, then destroy it. No doubt the Russians will, whenever possible, carelessly spend Bolshevik lives, launching suicidal counterattacks. So we must be cautious. A napište svoje názory pak pod video. A nebo do soukromí, prostě do schránky. Nebo na Facebooku. Maser.cz. And it would be foolish to underestimate an enemy as desperate. Vše budete mít v popisu videa. I am confident of victory, though the thought that our flanks are guarded by Romanians and Italians fills me with unease. I wish, as do the men, for a swift victory and swifter journey home.
A byl můj papoušek, viděli jste? 31. August 1942. Forces have made excellent progress towards Stalingrad. Our swift advance has caught the Soviets by surprise. An advantage we should capitalize on. So our forces can safely breach Stalingrad's walls without fear of attack from the rear. We've been tasked to secure the village of Spartanovka. But Ivan is not going to surrender this sorry pile of bricks without a fight. So we'll have to take it from him. First, take the church. Use the gullies for cover on the way in and watch for enemy fire coming from the windows. Then move to clear the first housing block. Remember, Russian soldiers love dirty, close-quarter fighting. So watch your backs going room to room. Next, clear the second housing block. Again, be careful and watch your flanks for stray enemy activity. Finally, once the other three objectives are secure, move to capture the town hall to the east. We think it'll be the most heavily defended enemy position, so make good use of the cover wherever possible. It's a simple mission, but you'll still need to work fast. Remember your training. While the Bolsheviks are ill-prepared, never underestimate their willingness to spend lives if it means spilling even just a drop of German blood. Děkuju za 100 odběrů, bylo jich 101, nevím, co se stalo. Chodím do práce, tamhle taky koukám, že tam stavěj. Nebo spíš bouraj. Musel jsem si projít tutoriál, což jsem vás nechtěl zatěžovat. A jdem na to, no. Někde tečkem je co? Tečkem Erik, Bruno, jo. Kdo, co, jak? Jo, tak tady máme na mapě, máme body, co máme obsadit, ty křížky. Takže první chrám, kostel. Dobře, tak pokusím se. Co to? Ačkem. Nevím, proč mi tam ukazovalo Ačko. Dobře, pokusím se nefailit. Nemám tolik času na... Můžu vlíct do tanku? Levej kontrol. Jo, to se přitisknu, no. Prostě levej kontrol, C-čkem, altem si lehnete. VSD, klasika, takhle míříte. Nahoru, dolů. A tak dál. Hraju to na myši, nejsem... Už jsem si dostatečně odvyk. Jinak vás vítám ve hře, abych nezapomněl, Red Orchestra 2, single player. Hrdinové ze Stalingradu. Aspoň tak by to mělo být snad. Tak uvidíme, jak to půjde. Sniper tady někde. Prej, že vám tady v singláči nabíhají jako vce. Já už jsem asi dostal. Můžu se i plazit. To je snajpka. Ty vole, vidíte, jedna rána a jsem dole. To bylo rychlé, ne? Takže teď hraju za snajpu. Mám ho zastřelit. Je to single, no. Stačí jedna... Koukám, že stačí jedna rána a jste mrtví. Prohazovat zbraně... To asi nehrozí. Nážer se granátu, kámo. Musíte se hodně krejt, no. Já to teda tady brouzdám granátama. Nevím, kdo je se mnou, ale asi nikdo. Chystám taky mulťák. Sakras. Což... Já nechci devítku. Dobře, pistolej. Ty seš můj? Seš můj? Ne! Bouchni ho!
Do prdele! Granáty! Dobře. Takže... přebijem. A měl bych trošku začít hrát, že? Já jsem idiot. Ty seš idiot! To je asi můj, ne? Mulťáky, to je singláč, je něco jako mulťák. Akorát, že... bych se měl podívat, kde to vůbec jsem. Alarme! Ty vole, tak jako se mi tady nepleťte aspoň hoši! Dobře. Zase zdechnu. Ale nevadí. Jo, ono se vám doživuje zdraví. Dostal do helmy. Jsem zvědavý, odkud to chytím. Jole, tak jako... co děláš, kámo? No, bohužel, omlouvám se, že to tady docela lamuju. Vůbec nevím, odkud to lítá. Nevím, kdo je kdo. Jestli já jsem Rus nebo Polák. Teď už se asi neuzdraví. Takže máme zajistit kostel, ano, už se uzdravuju, ano. Let's play z toho nebudu dělat. To je podle mě blbost. Tady máme machine gun. Machine gun tu máme. Levej kontrol. Oh no. Ještě jste neviděli pořádnou akci, což mě mrzí. No tak. Jak to je? Jedna... no, nikdo není. Scheiße. Hele, tady někde byl. Ne. Proč já střílim do nich? Nevíte to? On tady běhá jak stekli zajíci a já nevím vůbec, co mám dělat. Vůbec ani nevím, kde jsem. Já běžím úplně blbě. Když to doboje, tak odboje. Dobře, tady něco je. Jaká ta hořící mrcha. Jinak prej mulťák je fakt maso. Že musíte se každou chvíli krejt. Stačí zatím to... tohle. Třeba berte to malý jako poděkování. Teď jsem zase nějaký klacek či co. Jo, tamhle je Bčko. To nepřeběhnu, že? Jo? We have lost this battle, but victory will be ours again. Mission fail. Dobře, dáme si to ještě jednou a... než bude z práce video, než se ženu ten záznam, budu ho mít u sebe, tak tohle berte jako menší, malej tento nonce. Fail speciál. Ačko, atak, útok. Nevím proč. Kam běžím. Počkej, já jsem tady. Tady je nějaký tank nebo co? Nezním. Nebo lékárna, já nevím. Tak to kopni do toho. Ať je půl hotovo. Jsem zvyklý i kontrolem si klikat. Jinak dneska jsem skončil dřív v práci, pokud by to někoho zajímalo. A pokud by to někoho zajímalo, tak stavím. Stavím zeď, stavím všechno možné, podávám, dělám přidavače. Někteří z vás to znají. Jo, já běžím úplně blbě, no. Takže zdraví. Co? Co? Hele, hele.
Ty seš můj, že jo? Tohle máte Bčkem. Resume, defeat, útočit, target. No dobře, no. Já bych měl se dostat na to Ačko. Zabrat Ačko prostě. Lítaj tady do konce letadla. Někde. Ačko bude tohle. Daj se vyrazit dveře nebo něco? Nedaje se, že? Taký výklony. Jo, výklony tady jsou taky fajn. Mě by zajímalo, co je toto. Vůbec se tam nějak dostat jaksi nemůžu, nevím. Nevím vůbec kde co. Jak dneska docela pršelo, což dneska máte 2.3. je úterý. Páni a dámy. Jo. Vyraž to. Musí to být nářez hrát to. Mulťáku, mulťák bude taky. Tyhle to je až tamhle. Stůj a nestřílej po mně. Ten tank je zničený určitě. Můžu si pod něj lehnout. Bych měl jít do zákupu se schovat, že? Nemám něco lepšího? Nemám. Každý nácek má svůj klacek. Jak mám poznat, proti komu jdu? Už vůbec nevidím. Proti komu. Do prkeny ohrady, tamhle jeden byl. Já neměl přebyto. No jo, taky mám tady kávu, takže nevidím na minimapu. Já jsem zvyklý většinou. Že je jeden, konečně. Čekat. Dobře, já jim asi velím. Nějaký kapitán. Kapitán Nemo. Útočte, chlapi, útočte. Bych si měl skrčit, že? Do kelu! Jako sejmu, ne? Rusáka jednoho. Ty vole, chci? Bolševik, já ti dám bolševik, ano. Ano, bolševik, kde je? Kde je bolševik? Tady je bolševik. Dobře, bolševik. 13, 12, tady. Co tady je? Já nechci snajpku. Já se musím asi dostat k tomu kulometu. Já vás všechny postřílim. Hurá, kde jste? To nemůžu víc otočit. Vůbec to fakt nemůžu otočit. To je k ničemu. Tady někde je heka, ale kde? Dobrý, tohle se... Tady někde je
Já se chytím kulku do hlavy a bude. Uzdrav se, já se schovám tady a vykadím. Tak. Ty jo, a nic nevidět. A být slepý. Co? Myslíte, že ty zbraně jdou sbírat? Pick up. Jo. Dobrý, takhle. Dobrý. F1 granát, jo. Takže se to mám dostat. Bčko to je dost velký, kurde. Akorát nevím, že jestli ty stěny jdou přeskakovat, ale já bych řekl, že nejdou. Možná, že to můžete brát jako speciál za z toho odběru. Speciálně. Taky jak vidíte, tak už mám jejich zbraň. Šesti... nějaký Colt. Ech Colt, to byl ech Colt. Proč já jdu tam, když musím jít tam? Hej, tady ti totiž bombarduju a všechno možný. Aha. Já potřebuji, aby... Útok... House block... Houset... nebo co? Dobrý. Možná, že to lidi udělám, ale možná na Vánoce. Tady to totiž dost nekryty a jdu určitě zase blbě, no jasně. Je tam někde... Do kelu! Oni to bombardujou. Pojďte. Si tam musíme nějak dostat. Mám nikoho nevidět. Kde to bylo? Já nechtěl granát. Jejich snajpka je lepší. Dobře, radši zalehnu. Podíváme se po okolí. Já myslím, že tam někdo je. Počkej, tamhle vypadá, že někdo je. Není. No nevadí. Nechci granát. Potřeboval bych se přemístit. Tamhle je díra. Je tam sniper, já to cítím úplně. Ale kde? Tak, já jsem v bojové zóně na Bčku. Zatím žiju. Ne? Tamhle je. Máme Bčko. Dostal jsem ho. Odkud střílíš? To jsou naši. Nemáme ještě Bčko. Máme Bčko, ale část. Rychle do zákopu, kurde.
Wow! Kaď to lítá? Vůbec nevím. Tady něco, hele, tady máme. To seber. On se k tomu nemůže dostat, lidi. Vůbec nevím, na co tady střílit. Takhle vám řeknu. Dobrý, no. Tamhle se mám dostat určitě, zachránit vojáky. Dobrý, tak já to zkusím. Radši přebiju. Je to nuda, protože je to velký. Nehraju to s nikým, je to singláč, takže to je prostě nudné. Pokud možno tak... Mám radši... Nevím, co jsem teď provedl. Tam běžíš. Aha, nejseš můj. To já, ty seš můj. Oni tady střílejí jak diví. A já jsem se ještě na nikoho pořádně nevystřelil. Tak lehni. By měl lehnout a nechce se mu. Vidíte to? Je nějaký cíl. Nikde nic. Šnitlik. Dobrý, tady nikdo není. Jak jiné. Můžem dál, no. Jenom doufám, že jdu... Jo. Jdu správně. Další zóna. OK. Musím to stihnout na druhou stranu. Ještě zbývá jeden, asi. Rád bych to teda udělal. Do prkěny ohrady, honem. Pojď, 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 pojď! Vůbec nevím. Nevím, nevím, nevím. Já nic nevidím. Co to tady je? Někde střílí a vůbec... Tamhle. Ne, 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 ne! Ne, co je? Ne, já umřel. Doufám, že mě vzali aspoň do nebe. No, počkej, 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 tam, tady, tady, tady se útočí a ty vole, to nedám. Jo. Je to, to je možná z věže. Přehoď to, já nemám. Wow, bombardujou ještě do toho, ty vole. Jen tak naslepo vystřelím. A on mě sundá. Machine gunna, no. Dobře, machine gunna. Vůbec nevím fakt, odkaď to lítá. To snad stihnu sem aspoň, tyjo. Nevím, na co mám tu snipe, když... Fakt nevím. Sakra. Odkaď to jde? No tady se to přeběhnout nedá, že jo? No, rozbít se to taky nedá, ach jo. Tamhle je rusák. Ne, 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 ne. Tenhle má zasažený plíce. To asi umře. Sakra, kde je, kde je, kde je?
tady já za prádlem. Ty vole, já ho viděl! Uf, eliminuje se, no jasně, teď jo, v pohodě. Proč ne? Ne, ne, já chci snajpku. Já ji nemám. Joj. Tvé. Se ani nedivím. Uh-oh. Kde seš? Tamhle se mohl zahlít. To je náš. A to prohrajem asi. Dobrý. Máme se stáhnout, ale já nechci. Krčení v zákopech. Tak to asi nazvu. Běž! Aspoň utíkej, ty vole. Ty vole, to dostal, jo. Vůbec nevím. Já chci taky jednoho. Jaj, zase střílím po svých. Co? A můj bože. Teď to schytám a bude. Je jich tam dost? Jo. Jde. Fuj. Tamhle. Mám štít. Dobře, musíme se tam dostat nějak, ty vole. Jak ses tam dostal? Tamhle máme podporu. Z Ruska, a to já s ním. Hej! To není fér, já to nemůžu přeskočit a oni jo. Enemy fire! Dobrý, kam mám běžet tam? 200 metrů jste se zbláznili. Počkej, to je blbost, to jsem. Ne, proč po mně střílej? Víte to někdo? Ečko. Tak jo. Vidíte, docela se to povedlo i. Když jsem si moc nezastřílel. Enemy kills. Nevím teda, jak je tohle možný, ale nevadí. Doufám, že se vám to líbilo, tenhle failovej speciál. Takovej malej. A zatím je zde 12 u příštích videí. Jdu odpočívat. A to je tak asi všechno. Tady máš surprise, Kinder surprise, kámo.